Jedná se o tyhle ty pozemky. Tady to je 16 000 metrů čtverečních, tady je 14 000 metrů čtverečních, plus minus. To jsou dohromady 3 hektary, tady vedle jsou domy, které už postavil Central Group. A teď pozor, jaké to jsou pozemky. Tyhle ty pozemky měla ve správě farnost Hostivař a kardinál Duka založil nadaci, ovšem mimo struktury vlastně církve, kde on je sám zřizovatelem a zakladatelem. A do této nadace převedl tyhle ty pozemky a ty následně daroval za jakousi dohodu, že několik bytů za to dostane, tak tyhle ty pozemky převedl společnosti Central Group, jednomu z největších developerů tady v Praze. Stalo se to tak, že byl nějaký restituční zákon, církev dostala nějaké poměrně velké peníze, zároveň také dostala pozemky, které byly v jejich vlastnictví. Většinou ty pozemky dostávala tím způsobem, že dostávaly jednotlivé farnosti. Tyhle pozemky, 30 000 metrů, dostala farnost Hostivař. Ale protože jaksi vyšší bere, tak pan kardinál zařídil, aby farnost věnovala tyhle ty pozemky do majetku nově vzniklé nadace, kterou si pan kardinál založil. Obratem ty pozemky zcizil, tedy směnil s Central Groupem za dosti podivných okolností. My nevíme, jako za kolik bytů to vyměnil a tak dále. Ta nadace je tím, že vznikla, tak tím je naprosto jakoby autonomní jednotkou, organizací, na kterou nemá arcibiskupství vůbec žádný vliv. Jo. Je to možný? Je to možný, takže nadace je prostě jakoby sama o sobě. Jo. Je to založená kardinálem Dukou. Jo. Tady je potřeba říct, ale důležitou věc. Jako soukromou osobou. To není, že zakladatelská listina je, že arcibiskupství pražské zakládá. Ne. Kardinál Dominik Duka zakládá. V zásadě jde o velmi lukrativní pozemek, protože za prvé to je kousek do centra, protože tamhle je, za těmi domy je metro Skalka, trasa A. Tady máte nákupní centrum. Zároveň je tady ale i příroda, protože tamhle nahoře je Toulcův dvůr, pod ním je vlastně Trojmezí a tady jsou meandry Botiče, čili takový jakoby trošku lesopark. Jako lokace, úplně suprová lokace. A částka se pohybuje, podle různých developerů, se pohybuje od 250 milionů do půl miliardy. Já jsem se tam teda na rozdíl od tebe byl podívat. A je to tady fakt hezký, jako ty. Tady jsem si připadal jak někde jako na Šumavě. No je to tak, jako to je, já mám pocit, že dokonce to je jakoby chráněný území, jo. To Trojmezí. Tady jsou baráky, kolik tady může stát být? No já jsem se teďka nedíval, ale podle mě to je zhruba ta cenová relace, že 2 plus KK bude stát tak kolem 5 milionů, 4,5-5 milionů. Proč to má vadit nám, občanům, tohleto? Má to vědět nám občanům, nejenom vám možná nevěřícím nebo mě věřícím z toho důvodu, že církev tady samozřejmě dělá nějakou veřejnou službu. A proto taky samozřejmě požívá určité výhody. Třeba osvobození darovací daně za určitých okolností a tak dále a tak dále. Těch výhod je celá řada. Ale za to se zavazuje, že bude dělat tu veřejnou službu. A vy prostě nemůžete vzít 250 milionů korun a prostě podpořit jimi vlastně developera prostřednictvím pozemků. Jo? Vy je sice jako dáváte do nadace, která jako tam má napsána ušlechtilý zájmy, co s tím jako všechno bude dělat. Nicméně ta definice tam je tak široká, že s tím v zásadě může dělat úplně kdo chce, co chce. Respektive kardinál s tím může dělat, co chce. My jsme potřebovali vědět nebo znát to aranžma ohledně nadace Arjen. Já to ani neřeknu. Jasně. Tak jsme se dozvěděli, že arcibiskupství se k tomu nebude vyjadřovat. Pan mluvčí mi řekl, že sestavil k tomu takové vyjádření, které nám pošle do mailu. Zásadní a fatální problém spočívá v tom, že
pražská arcidiocéze nebo česká katolická církev jako každá církev na světě si nemůže dělat úplně, co chce. Patří pod Vatikán. A každé zcizení majetku nad 40 milionů korun podléhá předchozímu schválení ve Vatikánu. A to se nestalo. Pan kardinál tam nic neposlal. Církev ve společnosti by měla plnit takovou určitou veřejnoprávní úlohu. Otázka jako je, jestli zrovna stavět byty s developerem, jako jestli zrovna tohle je to, co patří do té veřejnoprávní úlohy. No, nicméně celou tu kauzu budeme sledovat a uvidíme. No.